Vítejte v Impactabu. Moje jméno je Jakub Matoušek a jsem tady ředitel. Dneska bych vás rád provedl naší budovou a kromě historie bychom si řekli i něco k tomu, co vlastně se teď odehrává za mými zády. Nacházíme se na ulici Cyrilská, která je blízko hlavnímu vlakovému nádraží. V celé této oblasti, ve které se Impactab nachází, se dříve říkalo Moravský Manchester. Bylo to hlavně kvůli textilnímu průmyslu a továrnám, jako je Vlněná nebo Mosilana. Dá se říct, že to, co se odehrávalo v této budově v 70. letech 20. století, v podstatě na tuto historii navazovalo. Bylo to díky tomu, že tady vznikl výzkumný ústav pletařský. A co to znamenalo? V této budově se v podstatě zkoumaly a vyráběly úplně nové látky, které se potom používaly nejen v textilním průmyslu, ale v průmyslu obecně. V 20. století došlo ale k postupnému úpadku textilního průmyslu. To, co je super, tak výzkumný ústav pletařský se zachoval, ale přesunul se právě na jinou adresu. Takže tato budova přestala plnit svůj původní účel a tak se stalo i to, že v přízemí bylo například skladiště, autodílna a podobně. Následovalo potom to, že budova byla úplně opuštěna a vznikl tak z toho v podstatě brownfield. Následovaly plány různé projekty, až jsme se k budově dostali my a v roce 2011 jsme začali připravovat projekt, který vyústil v to, že v dubnu roku 2015 jsme spustili provoz. Pro Impactab v České republice to znamenalo, že po Praze, Ostravě otevíráme konečně taky v Brně. A cílem bylo tak v podstatě šířit povědomí o coworkingu. Tak a co vlastně ten coworking znamená? Je to sdílený pracovní prostor. Pracovní prostor pro jednotlivce, ale i firmy. Jednotlivci nejčastěji u nás využívají open space, který můžete vidět přímo za mnou. A pokud budeme mluvit o firmách, tak ty se nachází nejčastěji v kancelářích. Díky tomu, že v roce 2017 proběhla rekonstrukce další tady této budovy, rozšířili jsme celkově prostor na 3 500 m². To znamená, že teď v tuto chvíli, když budeme mluvit čistě o kancelářích, tak těch máme přes 40. Dohromady i se členy v Open Space, to znamená, že naše komunita tvoří více jak 500 členů. Náš prostor ale neslouží pouze k práci. Například Open Space jsme schopni během 15 minut přestavit na prostor, který slouží pro eventy, pro konference a podobně. Dále tady taky máme meeting room, neboli zasedací místnosti, ve kterých můžete mít schůzku, ale i workshop nebo menší přednášku. Těch eventů tady máme opravdu hodně, ročně je to až 400. A dokážeme tady uspořádat v podstatě všechno, od svatby přes výstavu potkanů, ale i třeba natáčení reklamy z LAMu. Nyní jsem vám představil dva základní pilíře naší společnosti, Impactabu. Jak ale napovídá název, je tady ještě třetí pilíř a tím je dopad. Možná se ptáte, jakým způsobem chceme ten dopad dělat. Máme na to skvělý nástroj a tím jsou akcelerační programy. Akcelerační programy jsou pro jednotlivce, ale i začínající projekty, které neví, jakým způsobem se třeba posunout dál. Díky tomu, že Impactab není pouze v Brně, ale i v Praze a v Ostravě, mluvíme o komunitě, která má dohromady více jak 1700 členů. Díky tomu máme napojení na spoustu expertů a mentorů, kteří právě těmto projektům pomáhají. No a to je za nás vše. Pokud vás prostor zaujal, tak budeme určitě moc rádi. Pokud přijdete i osobně, rádi vás s celým Impactabem provedeme a pokud vás k tomu cokoliv bude zajímat, tak i to vysvětlíme ještě podrobněji.